Proti válečnému konfliktu v pásmu Gazy dnes odpoledne protestovali i v Brně. Několik desítek členů brněnské muslimské komunity se v 1 hodinu odpoledne sešlo v centru města, aby vyjádřilo svůj nesouhlas s izraelskými útoky vůči Palestině. Navázali tak na rozsáhlejší protesty, které v posledních dnech proběhly ve Vídni a v Praze. Tato demonstrace je vlastně aktuálně proti té situaci, která je v Gaze, ale celkově vůči té situaci, která je v oblasti Palestiny. Vůči tomu, jak politici zneužívají nevinné lidi pro svoje zájmy. Brněnské muslimy přišli podpořit i členové Národní bolševické strany Československa, kteří se staví proti jakémukoliv násilí, ať už na Palestincích nebo Izraelcích. My jsme přišli podpořit obyvatele jak Palestiny, tak obyvatele Izraele, protože nesouhlasíme s politikou v podstatě obou národů. Na stranu Izraelců se naopak přiklonila 4členná skupinka s transparentem hlásajícím: podporují Izrael v obraně před terorismem. Já tady prohlásil nesouhlas tady tímhle shromážděním, protože si myslím, že se Izrael pouze brání. Když chtějí přijít, ať přijdou, ať vyjádří svůj názor. S prohlášením Hamásu, že by měl být Izrael zničen, brněnští muslimové nesouhlasí. Pokud se týče názoru na sionistické hnutí, ano, sionistické hnutí je nacionalismus, má být zničené. Co se týče Izraele, já v té věci přenechávám zodpovědnost na palestinském národu a na představitelích židovské komunity. Všechny 3 skupiny se ale shodly na jednom. Že my jsme proti úmyslným útokům proti civilistům, ať je dělá kdokoliv. Nesouhlasíme s jakoukoliv agresí, ať je z kterékoliv strany. Konflikt mezi Palestinci a Izraelci trvá v této oblasti více než 60 let. Jen od minulé soboty, kdy Izraelci zahájili nálety na pásmo Gazy, už zemřelo několik stovek civilistů a další stovky jsou těžce raněny.